rychlý. Otec Roman Vaněk a dcera Diana Vaníková. Jezdí spolu i velké závody už několik let. Můžeme vidět třeba na Kopné, už letos asi 3 závody spolu odjeli v rámci poháru České republiky v rally, tak vytáhneme si sem z Polestkyni, jak se na ní můžeme podívat. Nemáme sice moc času, ale to ještě zvládneme. Takže Diana Vaníková, tak jaké jsou vaše cíle pro letošní ročník Star Rally? Tak zkusíme to pětky. Do té pětky, oni to bylo můj sníh v první desítce, je to tak? No, ne, já si myslím, že když vůbec dojedeme, tak to bude třeba pět, to je strašně hlavně, že jo? Jo, to je pravda, ono i to je podmínka dobrého umístění, kdo nedojede, nemá šanci být hodnocen, oni jste byli devátí tady. Tam, takže potřebujeme minimálně stejně pěkný výsledek. Hodně štěstí, posádce Vaněk, Vaňková, otec, dcera. Tak teď se blíží Lada